Je to tady, první den, no spíše druhý, jelikož video vychází až dnes, ale to nevadí, dneska je to druhý den Licensing Expa 2024, který se koná v Las Vegas, kde Zack a Medievan uvádí své budoucí projekty a předešlé projekty. A zároveň nás navnadují na nevídané věci, jako je vydání nového plakátu Vzestup Miracles Corp, který se by ti zdá jako špatná volba, ale ne vše se vejde do tohoto videa, bude více novinek, takže možná očekávejte v průběhu týdne další videa. A že jich bude, no a bez dalšího zdržování to vypustím novým plakátem na londýnský speciál a opět s novějším podtitulem, který bude už stálý, a to je dle anglického znění At the Edge of the Time, no a dle mého skromného překladu Londýn na hraně času. Už to zní docela zajímavě, ale stejně jako celý plakát. A když se podíváme, tak vidíme Berušku, která bude mít v tomto speciálu novější kostým, tedy oblek, už je díky pruhům na rukách, který má i plakát 6. série. A hned za ní je Monarchův nebo Chrysalino a automatizování, že by právě v tomto speciálu jsme se mohli dozvědět o tedy nové padoušce více, jako takhle všichni víme, že Lila bude Chrysalis. Je to tedy její padoušské jméno, ale zas na druhou stranu, tohle automatizování má podobu právě Monarchovo automatizování. Máme to brát tak, že by tu byl Monarcha, no nevím jak vy, ale tohle dává víc otázek než odpovědí. Stejně jako obrazce uvnitř automatizace, kde Beruška mluví s Gabrielem, aby ukončil své šílenství, nebo tak i finální akt Marinette s Adrianem, který jsme mohli vidět na konci 5. série, že by právě v tomto speciálu by byl větší náznak Adrianet, no a hned o něco dolejš vidíme mladou Banix, čím se potvrzuje, že by právě v tomto speciálu, kde Beruška, tedy Chronoberuška, dle novějšího jména, bude po boku i s Banix, ale jejím mladším já. Za mě je to docela zajímavé, ale asi nejvíc zajímavější je to, že v druhém dolním rohu je neznámá postava. Teď si asi řeknete, to je nějaký hrdina z Ghostfords, tedy druhého seriálu od Zack. Opak je ale pravdou, bohužel není. I když by se dal přirovnat k Mikeovi, tedy k zelenému lovci duchů, tak tomu tak není. Dal bych ruku do ohně, že to bude nová postava, tedy pán času, tedy Time Master. Říkejte si, co chcete, ale možná i tento speciál nás zavede do světa Ghostfords, že by právě tento speciál byl z části Ghostfords x Miracles, tedy skřížená speciální epizoda Ghostfords a Miracles. No, už mám z toho hlavu někde kolem. Speciál je naplánován na podzim tohoto roku. Pořád platí to, že by se speciál odehrával po finále páté řady, takže furt jsem v očekávání, ale co vy, máte obavy, kam nás tento speciál zabede, nebo se ukrutně těšíte jako já? No určitě mi vaše názory napište do komentářů, já však budu i rád za nahození lajku či nějaké to sdílko. A pokud nejste na mém novinkovém Instagramu, tak doporučuji, abyste se ho omrkli. Věřím, že i ty novinky, co se nevejdou do videí, se vám budou líbit. No a po případě se můžete připojit na náš Discord server, kde se blížíme k 200 lidí. Odkaz na něj společně s Instagramem máte v popisku tohoto videa. Na závěr chci poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství 3. úrovní mistra Mirákul a my se uvidíme a řekl bych, že uslyšíme v dalším videu. Čau!